Firmy realizující od roku 2010 do roku 2014 IT zakázku pro město Přerov dostaly pokuty za nedovolenou spolupráci. Celkově zaplatí téměř 120 milionů korun. Do přerovských základních škol se dnes vrátilo téměř 1100 žáků prvních až pátých tříd. Výuka probíhá v uzavřených skupinách po maximálně 15 dětech. Plavecký areál Přerov se po dvou měsících otevřel pro veřejnost. Lidé musí dodržovat přísná hygienická opatření. Vítejte u pondělní premiéry přerovských aktualit s datem 25. května. Vysoké pokuty vyměřil Úřad pro ochranu hospodářské soutěže pětici firem, které se domlouvaly na spolupráci při získání zakázky statutárního města Přerova s názvem Zajištění přenosu dat a informací v územní samosprávě města Přerova. Celkově firmy na pokutách zaplatí téměř 120 milionů korun. Dle vyjádření Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže firmy jednaly ve vzájemné shodě, čímž ovlivnili výsledek uvedeného zadávacího řízení a narušili hospodářskou soutěž v oblasti informačních technologií. Zadavatelem zakázky bylo statutární město Přerov. Celý projekt je vlastně z roku 2010, kdy se na něm začalo pracovat a obsahuje tři základní části, a to je metropolitní síť, portál úředníka a portál občana. Celá ta příprava probíhala ty první tři roky toho projektu a potom probíhala zakázka, žádost o dotaci a soutěž. Realizace vlastně započala v roce 2014 a celé dílo se přebíralo v roce 2015 na podzim. Možná pochybení začaly na podzim roku 2014 vyšetřovat policisté z útvaru odhalování korupce a finanční kriminality. V Přerově tehdy některým úředníkům a politikům zabavili materiály k zakázkám na informační systémy. Hotový projekt přebíralo město v roce 2015. Tato investiční akce vznikla ještě za primátora Lajtocha. My jsme v ní byli nuceni pokračovat, jinak by městu vznikla velká škoda. A potom pro nás bylo důležité, abychom obdrželi dílo v tom rozsahu, v jakém bylo nasmlouváno. Po volbách v roce 2014 jsme velmi dobře zvažovali, zda v projektu pokračovat, protože jsme tušili problémy a už bylo vlastně po té razii, která proběhla před volbami na magistrátu, nebo projekt ukončit. Když jsme si to ale dali dohromady, bylo pro město menší riziko projekt dokončit. Město dnes systémy běžně využívá a například metropolitní síť v současnosti prodlužuje k nové budově hasičského záchranného sboru. V současné době je celý systém magistrátem používán a využívání plánujeme i v budoucnosti. Nejvíce využívá metropolitní síť a portál úředníka. Tam si myslím, že to splnilo to očekávání. U portálu občana to už je těžší, mohlo by to být občany Přerova více využíváno. Celková cena zakázky s názvem Zajištění přenosu dat a informací v územní samosprávě města Přerova byla 138 milionů korun. Město zaplatilo 57 milionů a zbytek pokryla dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. Na parkovišti před Přerovskou nemocnicí skončí tento týden provoz mobilního odběrového místa pro diagnostiku COVID-19. Poslední klienty odbaví v pátek 29. května od 8 do 12 hodin. Od pondělí 1. června bude testování zajišťovat personál infekční ambulance přímo v areálu nemocnice. Určeno je pro osoby, které mají žádanku od praktického lékaře, hygieny nebo infektologa. Nemocnice Přerov v tuto chvíli neprovádí testování samoplátců. Ti musí využívat nejbližších odběrových míst v Prostějově nebo v Olomouci. Na základní školy se dnes mohli vrátit žáci z první až páté třídy. Do 8 přerovských základních škol nastoupilo 1092 žáků, což je 54% z celkového počtu dětí, které v Přerově navštěvují první stupně. Výuka probíhá v uzavřených skupinách, kde může být maximálně 15 žáků a všichni museli přinést čestné prohlášení, že jsou zdraví. Učitelé kromě výuky ve třídách nadále zajišťují i online výuku pro děti, které zůstaly doma. Na základní školy se už 11. května vrátili také žáci 9. tříd, připravující se na přijímací zkoušky. Těch v Přerově nastoupilo přes 70%.
Po vynucené dvouměsíční odstávce kvůli opatřením, která mají zabránit šíření koronaviru, je znovu otevřen plavecký areál Přerov, zatím bez wellness zóny. Do bazénu se aktuálně přidává maximální povolené množství chloru. Prostory se ve zvýšené míře dezinfikují a návštěvníci musí dodržovat od sebe bezpečnou vzdálenost. Úderem 10. hodiny dopolední se dnes zpřístupnil veřejnosti přerovský krytý bazén. Dva měsíce bez návštěvníků i bez vody ještě tento areál za svých 42 let nezažil. Mezi prvními si přišel zaplavat pan Pavel s 2,5letým synem Kubíkem. Malej se hlavně těšil, už nevydržel bez bazénu. Pracovníci přerovského plaveckého areálu připravili vše proto, aby mohli provoz pustit hned, jak to vláda při uvolňování opatření proti koronaviru umožnila. Stále je ale nutné některá dodržovat. Aby se v případě vyššího zájmu mohli lidé v bazénu vystřídat, je délka pobytu omezena. Vstup bude maximálně dvouhodinový. Jsme limitováni plochou pro plavání. Tapujeme podle výpočtu asi 160 až 167 lidí v současné době naraz. Ale máme 300 skříněk a podle nařízení vlády a hygieničky může být vlastně obsazena jenom co druhá skřínka. Tak jsme vlastně označili skříňku, která je zavřena červeným bodem. Jo, ta je zamklá. A skřínka, která je otevřená, je naším logem označená. Každý vrácený čip projde dezinfekcí a dezinfikovat se bude také i hned každá použitá skřínka. Pořád dokola, po každém, když někdo odejde, tak každá skřínka se musí vydezinfikovat. Kliky, lavice, dezinfikovat, záchody, umývadla, sprchy, baterie, lavičky, všechno. Návštěvníci se zatím musí spokojit s 50-metrovým plaveckým bazénem a dětským bazénkem. Pára a veškeré atrakce jsou mimo provoz. Oddělení wellness nejsme schopni zajistit, aby byly předepsané rozestupy, takže to jsme zavřeli. Navíc jsou tam i nějaké ty aerosoly, kde je vlastně to zvýšené riziko nákazy. Plavání v bazénu při dodržení bezpečné vzdálenosti by mělo být podle provozovatele bezpečné. Z té vody, která je chemicky ošetřená, se nenakazí, jsou na to udělány i různé studie. Pokud voda obsahuje určitý množství chloru, tak ten chlor v podstatě spálí veškeré tyto bakterie a podle nařízení máme chlorovat na nejvyšší možné přípustné množství chloru. Konkrétní pokyny k opatřením, která mají zabránit šíření koronaviru, lidé najdou na desítkách míst v celém plaveckém areálu. Máme tady polepy, aby věděli návštěvníci, jak se na bazénu chovat. Během provozu budeme také informovat hlášením v místním rozhlase, že mají dodržovat rozestupy a podobné opatření. Uzavřeny jsou dětské šatny i sociální zařízení. Zrušeno je samostatné plavání pro důchodce. Máme otevřeno od 10 do 19. Před a po veřejnosti máme ještě tady pronájem sportovních oddílů. Venkovní areál je zatím uzavřen, ale připravuje se na případné otevření od 1. června. Plánujeme otevřít venkovní bazén, zatím jenom horní 25-metrový, kde zase bude omezených 85 koupajících se. Lehátka budou podle předpisu od sebe vzdálená, nebudou se tedy moc ani přenášet. Posezení lidé nenajdou ani ve vestibulu plaveckého areálu. Na dodržování všech nařízených omezení budou dohlížet plavčíci. Praskliny ve zdech, stropech i podlahách trápí poslední roky obyvatele domu na jižní čtvrti Římská 1/21-24. Nejhorší situace je v krajním vchodě číslo popisné 21. Trhliny jsou tady patrné už i v sádrových terčích a skrz zedě vidět na ulici. Podle statika stav objektu negativně ovlivňují dva faktory – jílovité podloží a dlouhodobé sucho. Nemovitost patří městu. Její oprava začne v nejbližších týdnech a přijde na 11,5 milionu korun. Začátkem června bude předána stavba k realizaci firmě. Na bytovém domě dojde nejprve ke statickému zpevnění, ke statickému zajištění té nemovitosti, která tuším v roce 2018-2017 tam došlo ke statické poruše a následně bude opraven ten obvodový pláž, dojde k zateplení a celkové rekonstrukci, venkovní rekonstrukci tohoto bytového domu.
Firma provede statické zajištění obytného domu ve třech úrovních pomocí lan. Do základového pásu na jižní straně navrtá mikropiloty a k odvodnění objektu budou sloužit nové drenáže. Poté přijde na řadu zateplení fasády a vnitřní úpravy společných prostor. Zhotovitelská společnost hodlá celou investici dokončit v závěru letošního roku. Přerovský pivovar Zubr se rozhodl, že letošní Zubrfest, který byl naplánován na 13. června a ani dočasnou 5. září neuspořádá. Kvůli opatření, která mají zabránit šíření koronaviru, už v dubnu také zrušil své narozeninové oslavy. My jsme každopádně Zubrfest a dočasnou zrušili, protože opravdu nikdo nevíme, co v tom létě bude. Samozřejmě, pokud by to situace dovolila, bychom něco ještě zkusili vymyslet, ale určitě tyto akce jsou zrušeny a nebudou se nahrazovat ničím. Na oblíbené akce v areálu pivovaru Zubr si tak lidé budou muset nejspíš počkat až do příštího roku. Středisko volného času Atlas Abios postupně otevírá oddělení s výjimkou těch, která se konala v jednotlivých školách mimo budovy střediska. Tamto aktuální opatření, která mají zabránit šíření koronaviru, neumožňují. Stejně tak musely být bez náhrady zrušeny kroužky, které vedli externisté a nyní kvůli protikoronavirovým opatřením nemohou. Aby byly dodrženy předepsané hygienické přestávky mezi jednotlivými kroužky, v rámci kterých je nutné vyvětrat a vydezinfikovat prostory, je časová dotace kroužků zkrácena. Aktuálně středisko volného času Atlas Abios také uveřejnilo informaci týkající se letních a příměstských táborů. Ty se budou konat v původních termínech a některé turnusy ještě stále nabízejí volná místa. Rodiče se na ně mohou informovat u jednotlivých vedoucích táborů. Dětem i nadále zůstává k dispozici na webu zařízení sekce Zažeň nudu, kde najdou tipy, jak si zpestřit dny prostřednictvím kvízů, hádanek, soutěží i videí pro zdravé tělo a zdravý duch. Šestnáct let starý traťový rekord regionální časovky do vrchu Slavkovské radary se otřásal v základech dávno před startem letošního ročníku. Koronavirová přestávka přilákala na start do loučky u Lipníka nad Bečvou zástupce tuzemské cyklistické špičky. O prvenství si to tak rozdali profesionálové v čele s olympijskou nadějí Jakubem Otrubou z týmu Elkov Kasper. Krásný den pod Oderskými vrchy si ale užívali i amatéři a ti nejmladší cyklisté, kteří jindy malému závodu dodávali pohodovou atmosféru. Nakonec se slavkovských radarů zúčastnilo 313 jezdců a 52 běžců. Někteří si dokonce na 6,8 km dlouhé trati s převýšením 354 metrů střihli dvojboj. Jiní to zase klidně mohli s respektem zapíchnout ještě na startu. O občerstvení nouze nebyla. Pořadatelé vše zvládli na jedničku, když museli uhlídat i dodržování vládních opatření. Hrozně moc práce kolem toho, ale počasí vyšlo, lidi jezdí přesně na čas, jak mají, je tady prostě úplná pohoda a je to pro nás obrovský zarostí učinění, že takovej jako fakt pouťák, taková sranda akce se změní, že mi profesionální závodníci děkujou, že si můžou dát závod, tak to je prostě super. Jo. Vidím tady všechny generace, maložci, šestiletí, nebo ještě nemají ani šest, pak i vlastně opravdu cyklisti v předduchodovém věku a do toho ta výkonnostní skupina lidí, tak to je paráda. A parádní byly i výkony závodníků. Kolem 11:30 se na trať vydali ti nejlepší. S číslem 108 na sebe strhávala pozornost 22-letá velká naděje české reprezentace Jakub Otruba. Ten do cíle dorazil v parádním čase 15 minut a 9 sekund. Krásný pocit se konečně postavit na ten start a mít trošku nervy a porovnat se ostatníma. No. Tak já jsem tady ten kopec jel jako na doraz naplno jak před 5 lety a tam jsem měl takový osobní rekord, tak ten jsem chtěl překonat a cíl byl ta vyhrát, zatím nevyšlo těsně. Takže ale celkově spokojenost. Prvenství Otrubovi v cíli nevydrželo dlouho. K vojenským radarům nad Slavkovem doslova přiletěl Lubomír Petruš z cyklotýmu Kolárna Olomouc v čase 15 minut a 5 sekund. O vítězi v ten moment bylo jasno. Ryzím silničářům vypálil rybník bývalý mistr Evropy v cyklokrosu. Jako já mám kopce rád, je to tady kousíček, byl jsem tady několikrát na tréninku.
A tenhle závod jsem neznal vlastně, ale dostalo se to ke mně, že to je poměrně prestižní časovka tady. Hlavně letos, že tady je fakt konkurence. Když se podíváte na první pětku, je to samej mistr Evropy republiky ve své disciplíně. Tak jsem jako mile překvapený a hrozně rád, že vlastně jsem momentálně v příprave na cyklokros, což je moje hlavní disciplína. A jenom jsem se utvrdil v tom, že příprava jde podle plánu, že jsem tam, kde mám být a jakože jsem na dobré cestě. Na stupních vítězů doplnil Petruše s Otrubou Jan Zatloukal z týmu Nutrend Specialized Racing. Člen juniorské světové špičky v cyklokrosu a cross country ztratil na vítěze 19 vteřin. Těsně za stupni vítězů skončil člen elitního týmu Česká spořitelna Ecolate Filip Rydval. Jeho týmová kolegyně Tereza Neumannová byla nejrychlejší mezi ženami. Jezdci si první možnost pořádného závodu po dlouhé době užívali. Konečně závody, těšili jsme se hodně, tak ze začátku to bylo dobrý a ke konci teda už hodně tvrdí. No. Příjemný zpestření a zase nová motivace do těch tréninků. Tak kdo ví, třeba se i elitní jezdci budou chtít na náročném úseku poměřit i v budoucnu. Slavkovské radary 2020 každopádně navždy zůstanou jedinečnou událostí. Sponzorem počasí je Truhlářství Hlobil. České postele a nábytek z masivu. Počasí pondělní přerovské aktuality uzavřelo. Ve středu na viděnou.